Takže zdravím lidi, já si tam nové videa. Dneska tady máme recenzi na sluchátka jménem jménem Outlier Free Pro. A jako první, takže jsou takový sluchátka, asi nějak tak, jako vypadají, vlastně modrý. Jak vlastně posloucháte tuto hudbu? Dáte si to vlastně na tady tyto, tady prostě na tu kost, na druhou stranu, jako třeba já teďka. Sakra, no pak nevadí. Je tu i vlastně tady dole mikrofon, to bílý je mikrofon a tam se dá vlastně poslouchat tady vlastně na uších a slyšíte všechno, co ne. Potom, kdybyste to chtěli do bazénu, je to možný, ale musíte k tomu mít ještě třeba, nemusíte, je to hodně lepší, když to má ty špunty do uších, ale je to hodně lepší, když je tam nejsou, je to jak z repráku. Takže, potom tady máme kábel, přes které ty hodinky nabíjíme a potom nahráváme i hudbu do těch hodinek, sluchátek a přesně má, a je to magneticky, takže se to vlastně zapíchne semka, takhle. A vlastně to je takhle. Sakra. Máme to na magnet, takže to, takový makový. Je tam vlastně SD karta 128 GB. A že se můžete krásně nahrát písničky, jak si tam pouštět. A takže tak. Potom teda ta hudba vám jde do té kosti. Slyšíte všechno okolo sobě. Je to teda do vody, je to vodotěsný a zkusil bych teďka pustit třeba nějakou písničku tady tomu. Jen prostě pro ukázku. Třeba můžeme pustit tuto písničku. Posílejte teď zás. No, dobře, to nechceme. No takže určitě cena sluchátek se pohybuje kolem 3000. To jsou ty pročka, takže to jsou 3 litry, ale levnější jsou určitě, protože hlavně tady to je hlavně do té vody, že jo. Takže tak. No. Takže tak. Takže si můžeme teďka momentálně vyzkoušet, to bude celý fungovat. Teď mám krabičku z AliExpressu. A takže nějak takhle je to fakt úžasná věc, nevěděl jsem, že to existuje do teďka. A prostě dá se tady na ty boční bolce. A klidně vám. A vlastně nikdo nic neslyší, a když si to vlastně dáte, nikdo nic neslyší. Slyšíte to ve své hlavě. Je to velmi zajímavý, to je vlastně tady prostě na nějakou tu kost, je to strašně zajímavý. Je to fakt super na běhání, na sport, na všechno takový. Určitě doporučuji. Cena se teda pro pohybuje kolem 3000 a jsou teda sluchátka vodotěsný a tak dále. Takže pokud jste nějaký sportovec, tak takže určitě bych doporučil. Takže jako prostě jsou to velmi Bluetooth, co to hlavně Bluetooth super prostě sluchátka na běh, na všechno. Prostě krásně to hledáte. Jedete prostě, běžíte, plavete, prostě všechno možný. Sluchátka jsou prostě dobrý, no, hodně dobrý. A je to prostě vlastně přes tu kost nějakou, a je nějaká. A je to fakt zajímavý, je to velmi dobrý, kvalitní. A tady vlastně to vám klidně ukážu teďka na scénu. Když mi dáte sekundu, si vám ukážu na scénu, je prostě jde to takhle nějak. Jo, prostě. A dá se prostě plavat, všechno možné.
Takže jako tak, vydrží to, je to teda na dva trojky, že jo? Můžete tam mít až 2000 song, 2000 písniček a to fakt dobrý dazink a všechno. Prostě na sport a tak dále, no. Vlastně vidíte, tady sami to video a ty sluchátka. Tady vidíte, jak jsem ukazoval, prostě na baterku a na tu SD kartu. A prostě můžete z čehokoliv, z tabletu, z počítače, ze všeho. Jsou to velmi kvalitní. A cena se teda pohybuje, jak jsem říkal, kolem 3000. Takže... A ještě jsem vám na tu cenu ještě přesně podívám. O, je to jako velmi, velmi jako super je to, ale taky to není úplně nejlevnější, že jo? 70 euro, že jo? Takže 70 euro to je 80, teda, pardon. 80 USD. To jsou obyčejný, ale ty pročka stojí jo. Hodně víc, protože jsou hlavně do té vody, že jo? Tak jo, to by bylo z dnešní recenze všechno. A já vám klidně ještě ukážu tu stránku. Takže to by bylo z dnešního videa vše. Tohle videa všechno, děkuji, že jste se dívali a fakt doporučuji, tyto sluchátka jsou fakt úžasný. Velmi příjemný. A tady se prostě zakrývá ten mikrofon, jak jsem ukazoval. Je to úžasný. No. Takže děkuji, že jste se dívali a mějte se hezky. Čau.